Čau lidi, vítám vás u dalšího dílu ze série Fake Interview, tentokrát s Evičkou Burešovou. Díky. A jaký jsou pravidla hry, o co půjde? Půjde o to, že Lady A, imaginární novinářka, dá Evičce nějakou otázku a já místo ní budu odpovídat. A já půjdu nějakým určitým směrem a pokud se to Evice bude líbit, ten můj směr, tak dá tříkátko a pokud si nebude souhlasit, prostě si to nebude líbit, tak dá zučák. A já to budu muset prostě nějakým způsobem jako vychýlit se, jít do strany a pokračovat dál. Tak uvidíme, jak to dopadne. Držím palce. Hlavně důležitý je, vážení diváci, že všechno je fake. Jdeme na to. Jak se vám spolupracuje s Davidem Gránským v Modrém kódu? No tak samozřejmě všechny média říkají, že nádherně, absolutně jsme nejlepší kamarádi a v podstatě ona je to i pravda, dá se to tak říct. No a my kromě kódování, který máme hodně často spolu, to máme jenom někdy a právě proto my spolu ještě chodíme někam jinam a to je na určitý lekce a to jsou lekce twerku a chodíme tam hodně často. A vždycky, když tam přijdeme, tak vlastně tak jako i ta akce, už to chodíme docela dlouho a právě z začátku jsme začali a byli jsme takový se nejistí, jaký to bude. A já jsem teda zjistila, že Davidovi to nějak až moc podezřele jde dobře právě, že ten jeho kaďáček fakt jede velký bomby, jako jo. A tak, no a on se právě mi svěřil, že se rozhodl, že bude lektorem twerku. Že půjde na ten stupínek a pojede tam ty bombice. Dobře, tak jo, jenom že on si říká, Evi, jako prosím tě, já jsem jako tady hodně fame jako člověk. No jo, a právě já prostě nemůžu zaprezentovat jako lektor jako twerku, když jsem jakoby, ale můžu, protože já jsem přišel na jednu fintu, kterou mi vlastně, já jsem mohl jí poradila, tak si na to masku. Takže David má doma prostě sbírku 250 egyptských masek, který používá a teď se mu nemá 249 a on je uchylný na číslo 250, já vůbec nevím proč, pro boha. A tak jsem se rozhodla, protože říkám, Davide, ty teď hraješ tu hlavní roli v tom muži se železnou maskou, tak si tam vem doprčit tu masku železnou a jej tam ty bomby. A on, myslíš? A jako tak to probnu normálně, ne? Představte si, že jo, akorát mi teda říkala, že je docela blbý, že jak jako nadsedám, jakoby, tak a když mám těch 5 kg na hlavě, tak už to horší. Ale díky tomu jsem mi ten zadeček líp vybudoval. Takže, perfektní. Takže náš vztah je úžasný. A jdeme na další otázku. Tak tohle ty jsi strašně vtipný, jo. Chci jako měnit toho, když začneš a pak to je vtipný. Evičko, co jste dostala k Vánocům? Dostala jsem permanentku do tetovacího studia, který se jmenuje Jednou provždy. A teď se samozřejmě nabízí otázka, co jsem si nechala teda vytetovat. A protože já jsem taková, že inklinuju hodně jakoby na ten východ, tak já hrozně jako miluju ten znak Yin-Yang. Tak jsem si říkal, kam já si ho dám? Jako až tak ne, až takovej jako zarputilej jako nadšenec nejsem, takže jsem si řekla, že udělám něco jiného. A to je, že já jsem příznivkyně i sportu samozřejmě, tak já si nechám udělat golfový hřiště. A golfový hřiště, a teď kde? Na břiše. Teď si přemýšlím, kolik já tam dám těch jamek. Rozhodl jsem se pro 12 jamkový hřiště a rozhodl jsem se, že ta 12. jamka bude na mém pupíku. Otázka, jestli tam mám teda dát i tu vlaječku, ale ta asi, ne, a jdeme na další otázku. Který z učinkujících pořadu tvoje tvář má známý hlas, tam přišel nejvíc sexy? No tak na to se ptá strašně moc lidí a pro mě je absolutní favorit Honza Revaj. Vůbec ne, jako. A já musím říct, že můj favorit je právě někdo jiný a to je Vojta D. Protože, no, Vojta D to není, ale je to někdo nějaký takový, kdo je takový jako éterický, pavlasej a dostala se mu podoba. Takovýhle typy já mám ráda právě a mě se hrozně zaujalo, že on třeba konkrétně ten Vojta měl hodně těch dámských rolí. Takže já jsem to jako monitorovala a zjistila jsem, že já se zaměřuju spíš ne na to, jak je tam ten Vojta a ten dělá tu ženu, ale spíš na ty konkrétní ženy. Tím pádem jako jsem si říkala, a tady to nějak trošku habruje, malinko. A chtěla jsem, že to asi se není úplně tak, jak si myslím, tím pádem, že jsem asi teda jako pod obojí, teda. To je blbý, asi teda řekněme, nebo není to blbý, samozřejmě, proč by to bylo blbý. Tím pádem chci říct, že moje favoritka byla Tereza Mašková. A už od začátku, ale řekla jsem mi to až na konci, protože jsem se styděla, jsem taková stydlivka.
Jak jsem štědlivka, jsem to řekla hned a Terka úplně nadšená, úplně pojď do mě, bože, ano, a pojďme na další otázku. A Evičko, čemu vděčíte za tak úžasnou štíhlou postavu? Tak za svou úžasnou postavu vděčím agentuře Prána vpřed, která je absolutně geniální. A teď jsem dokonce zjistila, kdo teda neví, tak je to samozřejmě čistě jenom stravování se vzduchem, jo, kdyby někdo nevěděl. A dál já jsem zjistila, že ještě v Makru navíc teď mají speciální sekci, kde to prodávají ve velkým. Takže já si kupuju, tak si kupuju taky, říkám to vzdušný zámky. Tak si vždycky jeden zámek takhle koupím, taky mají tam od Disneyovské, nebo tam mají třeba Kroměříž, tak já minulá byla Kroměříž, taková not, že jo. No, ne, já jsem Disneyland. Já jsem taková international celá, takže i ten Disneyland tomu patří. A právě potom ještě jsem si taky sportu. Sportu hodně se věnuju, takže to taky je jeden další složka toho. No jako moc ne, spíš jako by takový jako sebeobraně právě, já to mě láká mnohem víc. No a právě já jsem se teda začala dělat karate. A karate dělám pak, ne, judo. Judo, ne, box. Box. A právě a ten používám buď na moje sousedy, protože já hodně často dělám nový muzikálek, připravuju a já se nemám kde jako chudák jako tam svičovat, že jo, furt jsou plný zkušebny, tak jedu doma, když oni mě tam našlou ty sousedi s tím, že jako moc zpívám, já nechápu, že mi to neocenějí. Prostě úplně ignoranti, nějaký nekulturní lidi. Tak ty, a nebo potom ještě jednu páku, že to používám na moje kolegy, teda taky jo. Okay. Takže jako taková kamšaný votová, už má dva monokly. Pak tady máme ještě třeba tu Teresku Mašku, to je teda mimo obor, ale ta má teda jako něco už na zadku taky. A tady ne, teda mají teď, já ji přece miluju. Bože, co já to tady vykládám. No, a kromě toho, ještě mám teda, aby jsme nevynechali jídlo, tak tam já ještě mám takový speciální nápoj, piju, nejím, ale piju. Je to nápoj, který se skládá z horký vody, kajenského pepře, citrónu a kozí hovínek. Hadí hovínek. A jdeme na další otázku. Evičko, jaký máte plány do budoucna? No tak, každý si myslí, že zpěvačka, jako mělo by to být logický, ale u mě málo věcí logických. A takže já spíš preferuju ten box. V tom jsem se hodně našla. No a právě ten bych chtěla využít jako, to mě hrozně jako nejde, možná to uchylný, ale být dozorkyně ve vězení. A teď já přemýšlím, jestli být dozorkyně na Ruzyni anebo na Pankráci, to je to takový trošku, já jsem zvolila tu Ruzyň. Pankrác to vytáhl na plný čáře, absolutně bože, hlavně je to blíž do centra, tak mám blíž zadě rodla, když tak jako by, no. No a právě, tam využiju dvě své přednosti. Box, tak to jako rozmlátím ty jako vězenkyně, že jo, a twerk, no tak to je jako výplněj polední pauzy, anebo, a on se teda tak jako box využít, teda pouze ten twerk, jakože taky tím můžete někoho zmlátit, jo. Takže jako, cože? No, takže jako, okay. Proč ne? No a kromě toho ještě samozřejmě mám, abych teda úplně neopomíjela tu uměleckou sféru, tak já mám ráda Patrika Děrgila a hrozně bych se s ním chtěla zahrát ve VIP Vraždách, právě zase nějakou bachařku. Jako přemýšlím o tom dlouho, těžko, asi spíš ne. Ale ještě mám tady jako jednu věc teda, a to je obnovená série, kterou dělá televize Nova, 30 případů Majora Zemana, nová generace, a já jsem tam dostala normálně roli, já jsem tam nedostala roli, já jsem si jako trošku jako, no s někým tam bylo takový mechtle trošku, no a je to tady, jo, ale teda dostal jsem smlouvu takovou jako divnou, musím říct, že mě to trošku našlo, protože já jsem zvyklá hrát, jako třeba po Dreamcodu hraju ve všech dílech, a tady, ve všech úplně ne, takže to nebylo tak strašný to zjištění, ale mám teda, zjistila jsem, že budu hrát prej Evo, budete hrát jenom v studiích dílech prej, mi řekl. Ale tak je lepší než nic. Jo, takže, no je to hrozný, tak já jsem vydupla se i ty lichý, no jo, a jdeme na další otázku. Dobrý. Evičko, v jakém pořadu by se ráda ještě objevila? Tak já bych se ráda objevila v spoustě pořadech, ale mým favoritem je soudkyně Barbara. A proč? Protože já mám hrozně blízko samozřejmě k tomu vězení, chci být, jak jsem ta dozorkyně v podstatě už. Takže já bych chtěla být ta soudkyně. Abych tam, ne, já nechci být, já chci být ta obžalovaná. Jako to, já chci být ten klient, který ho obžaluje. Ne, já chci být ten kameraman. Já chci být ten rejžák, který to všechno diriguje. Ne, já chci být ten majitel toho svého projektu. Ne, já nechci být nic. Mě už strašný je ten projekt. A víte proč? Protože teď se vytváří na TV Barrandov Plus. Nový pořad, který je šitej na mě a jmenuje se Dozorkyně Eva. A v tom jsem se našla. A takže tam, a tam využiju právě těch svých schopností. A ono teda, původně to prý bylo pro jakoukoliv Evu, která se přihlásí na kvalifikaci. Ne, bylo to jenom pro mě.
mě. Samozřejmě, jak si vůbec může někdo dovolit si myslet, že nějakou jinou Evu než pro mě, to může být. Každopádně, to není jediný pořad. Další pořad je taky, aby jsme byli toho jídla, trošku lidi mají rádi jídlo, pořad prostřeno. Protože já miluju tu pránu a zjistil jsem, že pro mě ten díl bude extrémně jednoduchý a má absolutně v kapse. Takový vítr v kapse to bude trošku. Takže je ve mně stačí, jakoby pro mě vlastně úplně padá ta vařící část, a jenom prostřu, potom prostřední a možná pozvu Lucku Vondráčkovou, ať je jak vítr a přijdou a oni všichni jako a je hotovo, vymalováno. A posledním pořadem, kterým bych chtěla být, je Stardance. Protože já tam zužitkuju svoje twerk experience z Ameriky a David mi tam bude dělat muže se žeznou maskou v té masce, mi tam bude dělat partnera a paní Kovská s Evenem nám budou tleskat. A jdeme na další otázku. A to je všechno. Ahoj, oh. Bože, bravo. Tohle bylo opravdu na Thálii, na Titi, na všechny ženy, které se můžou dostat. Co to děkuju. Bylo? Já myslím, děkuju. Že ti musí bouchnout hlava, ne? No, bouchla teď malem, no. Zásuvek. Tak to bude všechno pro tohleto video, my doufám, že se vám líbilo, jak se ti líbilo. Strašně se mi to líbilo, jsem se velmi pobavila, teda pravdě, že jste se pobavili i vy, protože já hodně. Tak to jsem strašně rád, to mě těší, protože vždycky to jsou hrozný nervy pro mě. Jsi strašně šikovnej, fakt to bylo. Díky, jsi sladká, sladká. No, já jsem tě říct zlatá. Dneska říkám, že jsi dneska spletl, ne se mnou teda. Tak rád, takže toto, neber to osobně, anebo můžeš, jestli chceš, to brát osobně. Tak, dobře, ale dobře, tak beru to osobně, ale jako dobře, osobně. Jo, nejsi uražená. Ne, yes. Už dobrý, tak už dobrý. Takže pokud se vám video líbilo, určitě hoďte like a napište nám nějaký komentář, třeba která otázka a ta odpověď se vám líbila nejvíc. A to bude asi všechno, mějte se krásně a zatím čus. Čau.